Pražském domě umělců vystoupil největší současný houslista, národní umělec Sovětského svazu David Oistrach, laureát Stalinovy ceny. Slyšíte závěr Čajkovského valsskerca. V koncertech pražského jara zaznívala nejčastěji česká hudba. A tak i na závěrečném koncertu zněly skvosti naší národní hudby v podání významných světových umělců. Laureát Stalinovy ceny Daniel Šafran hrál Dvořákův violončelový koncert H-moll se symfonickým orchestrem Pražského rozhlasu a dirigentem Aloisem Klímou. Hlavné a sváteční dny hudebního festivalu Pražské jaro končí. Zahraniční hosté poznali lásku našeho lidu k hudbě. Tisíce návštěvníků koncertů vzdalo v závěru festivalu srdečný dík všem umělcům našim i zahraničním za nezapomenutelné chvíle.